Dámy a pánové, závisláci, jsem zpátky. Po nějaký té době, kdy jsem byl nemocný, za což se omlouvám, že prostě teďkom bude mezi těma videama tak velký prostor, ale potřeboval jsem se z toho dostat a ve chvíli, kdy se mi to už zlepšilo, tak se mi udělal zánět v oku, takže jsem úplně nechtěl natáčet a tedy a tedy. Prostě tam je zdržení, ale už jsem zpátky a už budeme pokračovat, protože Kyslev, dokud nevyhraje tuhle tu kampaň, tak prostě neskončí. Takže jedeme rovnou zpátky mezi ty naše vojska a uvidíme, co tam vlastně je, protože já si to vlastně už nepamatuju po té době. Takže uvidíme, co bude vlastně nutný udělat, aby jsme mohli pokračovat. Takže já vlastně, co jediný vím, je, že mě tady někde napadl Zinč, anebo obléhá mě tady Zinč, a mě by zajímalo, jestli budu schopný se proti ním ubránit. A já si myslím, že bych toho schopný měl být, ačkoliv tady nemáme patriarchu, který by nás, což je teda divný, takže tady nemám patriarchu pro boha. No, to je jedno, každopádně, Zinčova armáda není úplně nejmenší, ale nemá ji úplně plnou. Na druhou stranu, my máme ještě k tomu město, který by nám mělo pomoct, takže... Zinču, teď dostaneš pěkný klepec a potáhneš zpátky do těch svých pustin chaosáckých. Každopádně my máme přijít o střelce. No to teda ani náhodou, takže jdeme na to. Pavla si v této bitvě bude muset poradit s Vanšalem, nebo jen se jmenuje, Vanšal. A Vanšal má tři takové jednotky, kterých se tady jako docela dost bojím, a to jsou jednotky, co se těch střeleckých týče. Oni tam mají takový ty snipery, nebo ne, to nejsou snipery, to jsou takový prostě chcípáci, co střílejí a dělají hrozný bordel. Nicméně oni mají i dost kouzelníků. Což znamená, že tomu bych se taky hrozně rád vyvaroval. Problém je, že mám takový pocit, že se tomu prostě nevyvarujem. Ty střelci do nás, teda ty kouzelníci do nás půjdou jak vo život. My vlastně ale si uděláme dvě linie obrany, protože my tady máme ještě ty jednotky z města, o který klidně můžeme přijít, protože ty se doverbujou sami. O ty nám vlastně nevadí, když o ně přijdem. Takže my je dáme do přední linie. A oni ještě k tomu budou vlastně, pálit. Oni ještě k tomu budou pálit z těch střeleckých zbraní, než oni k ním dojdou. A za ně si postavíme, jo, my máme hodně střelců, my sice nemáme patriarchu, ale máme hodně střelců, koukám. No, uvidíme, já jenom doufám, že ty jejich kouzla nás nějak jako vyloženě moc nepošramotěj. Protože tomu bych se chtěl opravdu co nejvíc vyhnout. Tebe dáme sem, atamane, a kouzelnici dám dopředu. Ale my tady máme ještě jednotky, jo, tady máme ještě střelecké jednotky. OK. Takže bychom to udělali takhle a tyhle ty střelecké jednotky dali sem. Kdybychom klidně mohli. Já jenom ty vole, jak jsem to dlouho nehrál, tak teď nevím ty vole, co od nich mám vůbec čekat. A hlavně jsem se se Zinčem pořádně jako neutkal, že jo. Tak, jízdy, ty si dáme spolu, ty si dáme společně sem. A nicméně problém je, že ta jedna jízda je spíš proti pěchotě a tyhle ostatní jsou proti velkým. Takže si na to budu muset dávat bacha. Ale takhle by to mohlo být a my vyrážíme a zkusíme je tam prostě zrubat nějakýma kouzlama, ačkoliv vím, že oni mi stejně zase budou uhejbat. Oni jsou prostě šmejdi uhejbací, nicméně podle mě malí gromové sem nedostřelej. Skoro. Ta koule, ty vole, řízená. Jdi do hajzlu. Správně. Žádná trefa nebude. Hej, ale proč oni se nehejbou? OK, budeme je muset donutit, hold. Hold je budeme muset donutit, ať se hejbou. Hněte těma zadkam. Jo, jenomže problém je, že to naše kouzlo nemá momentálně smysl, protože my jim ubereme jenom shieldy.
A jako se nám prostě nehejbou. Hejbněte tím zadkem konečně. No já jim těma kouzlama nemám moc co udělat, no. Jedině, že bych si počkal, až budu mít, tak. Až budu mít silnější kouzlo. Jenomže na to musím mít blíž, koukám. Co se to tam kolem nich točí modrýho? Oj, krucinále, jsem na ně zapomněl. Ty kráso, no dobře, pryč, oseď. Že já jsem minule říkal, že... Ty kráso. No dobře, no. Himmelhergot, no tak mi s tou armádou budu... OK, takže tohle byl jejich plán. Tohle byl jejich plán. Já se z toho zvencnu. Tak jdeme kousek dopředu, ať mají ty malý gromové dostřel. Ne, tohle ne jako, tohle ne. To jsem posral. Ještě furt nemají dostřel. Hej, ale krucinál. Tak palte to už do nich, ty malý gromové. A mě tady těma kouzlama rozrubkaj. No, malý gromy už asi střílej. Jako záleží na tom, kolik oni budou mít many, že jo? No, hurá, konečně se hejbou. Což ale ty vole je docela pozdě, protože už teď jsme ty vole nakrouhaný jak svině. A trochu se bojím o tu naší Pavlu, že umře, protože jsem tam nechal, jsem jí tam prostě nechal, aby dostala bomby, úplně zbytečně. Tak, bylo by fajn, kdyby stříleli do něčeho jiného. Bylo by fajn, kdyby stříleli do těch střelců, kteří jsou hnusný, odporný. Ale já je nevidím. Já je prostě nevidím. Vidím všechno, jenom ne ty... Harpie. Nebo ty... Pindy duchovitý, vole, co... Já je prostě nevidím. Jo, tady jsou. OK. Do nich. A je pravda, že ty naše jednotky některý jsou docela nahlodaný, ale to jsou většinou ty jednotky z města, že jo? To jsou většinou ty jednotky z města. Tady to je ta svině, jo. Tady to musíme zrubat. A tady ta jízda tohle vyřešila. Tady jsou ještě kopytníci. Ale ty kopytníci si nás očividně nevšímají, což je fajn. OK, už si nás začali všímat. Už se nějak otáčej. OK, jejich hrdina dostává docela na budku. Tyhle ty přední linie musíme poslat blíž, protože oni tam očividně nedostřelej. Tak, tady toho jsme zrubali. Pokračujeme dál. Vůbec se s ničím tady nepáře, ale tady je druhý ten bastard. Tak, hrdina, každopádně jak je na tom naše šlechtičná, dobrý. Šlechtičná je na tom fajn, znamená, že bychom měli využít nějaký ty boosty, ne? Krucinál, zase mi tady ty kopytníci chytli jednotky a oni stojí, oni do sebe nechají mlátit, jak pitomí. No
A ty jedny medvědi jsou úplně, ty jsou v koncích. Tyhle ty medvědy, pryč! Dobrý je, že ty kopytníci jsou pěší, takže... Kam jdou ty kosaři? No, mohli jsme mít mnohem, mnohem menší ztráty, než máme. Hlavně ty medvědi už tam mají zas ty kopytníky, ty vole. Pryč! Kopytníci do nás nebudou, ty vole, řezat. Kde jsou? Tady je ještě něco, koukám. Tady je ještě něco, s čím válčíme. No. No. Asi to mohlo být lepší. Kdybych to totálně nepohnojil. Tyva, ty medvědi tady, ne, kopytníci, ne, ty vole. Běžte dopryč, všichni. Stáhněte se do hajzlu. Zdrhněte. Hej, ty kopytníci jsou tady, ty vole. Hej, ale počkej, co on tady ještě má, co nechce chcípnout. Jo, tady to. Zdechni už. Ale už to taky zdrhá, počkej, ještě něco tady musí být, co nezdrhá. Tá, tohle ještě nestratilo morálku. No, medvědi a jízda přežila. Ale tela dostali potlučeno, trošku. Trošku potlučený jsou. Nicméně Zinče se asi zbavíme, no. Malí gromové jsou skoro bez munice. A ty co jako? Ty jsi to přežil, jo? Děláš si srandu? No, důležitý je, že jsme nepřišli o Pavlu. No, říkal jsem si, tahle bitva, ta bude tak jednoduchá, že nemáme důvod, aby jsme se vyloženě snažili, takže jsem dělal tohle a tamto. No, podcenil jsem to samozřejmě zase, takže jsme dostali lehce po hubince. A my si ale tady doplníme ty vojska, protože tohle ne-e. Tohle ne-e. Nicméně bychom potom měli tuhle tu armádu, když ona ta je armáda o dvou jednotkách, takže to by snad neměl být problém. Tak, kde co ještě máme? Já mám pocit, že my jsme ještě něco obléhali. Jo, tady obléháme, ale my čekáme na tuhle armádu, že jo? A my bychom potřebovali, aby ještě chvilku, ještě aspoň jedno kolo doplňovala. Takže tam necháme Katarínu ještě obléhat. Tahle armáda už je v pohodě. Takže přemýšlím, jestli my neoblehneme tohle město, protože obě dvě ty města jsou malí. A byl bych velice nerad, kdyby doverbovali. Problém je, že já už mám zkušenost s těma jejich armádama a dostal jsem docela na pobudce. Ale tohle je, tyva, tam má hodně jednotek. Toho se trochu bojím. Možná bych radši vyčkal, stejně tak jako s touhle armádou, protože nevím, co tahle armáda druhá Zinčovo bude chtít dělat. Takže uvidíme, no. A kde tady máme? Počkej, my už jsme tady odběhali se spousta armádama. No hele, tudy, asi vyjedeme sem a zničíme tohle a tohle město. Aby jsme se možná mohli podívat tady na ty tlamizny, který tady dělají bordel. A tady se verbuje armáda, která půjde tady tomu Zinčovi po krku. Tady doverbováváme armádu, no. Já nevím právě, jestli náhodou tu armádu nemám nechat tam, protože jestli se odsaď nevyhrne náhodou nějaký nebezpečí. Takže. Vasil, ten potřebuje teda léčení.
ale... Jak moc to potřebuje? On když vyleze ven, tak to nebude žádná sláva, co? OK, takže kámo, vrať se zpátky do toho města. Ha, hele, tady máme armádičku, která tady oblehá z kaveny. Jdeme se jim podívat na zoubek. Popravdě si myslím, že tohle není dobrá mapa ani pro jednoho, protože ono se dá projít jenom tady tím středem. A na druhou stranu my tam prostě budeme muset na ně vlítnout. My nebudeme moc čekat, protože oni tam mají ty snipery hnusný. A přes ten průsmyk já je úplně jako pustit nechci. Takže já si tady, tyhle, já přemýšlím, jestli tam nenaběhnu těma medvědama. No, ale oni tam budou mít možná kopytníky, kterýma by mě mohli... Vlastně, tady má jedny, druhý, třetí, čtvrtý... No, chtělo by to spíš sejmout ty snipery. Chtělo by to sejmout ty snipery, no jako... Rozhodně ty medvědy chceme využít, ale nevím jak. A k ním ty medvědy dát nemůžeme. Co se týká dělostřelectva, tak to dáme klidně sem. Jo počkej, ale oni na nás budou házet zase z kaveny. Takže je dáme hezky pěkně od sebe. Střelce si hodíme do další linie. A my budeme muset vyrazit dopředu, no. S tou kouzelnicí hlavně. Když kouzelnici dáme spíš sem. A bojara hodíme dopředu. No, takhle by to asi mohlo být, tak jedeme. Já si to ale zpomalím, než si ty jednotky na tom, tam nahážu. Protože oni ke mně půjdou. No dobrá. To znamená, že já se půjdu posunout dopředu. A těma střelcema jim tam doufám zhruba... ty jejich snipery. Tak. Hleďme na snipery. I když tady mají ty katapulty ještě praštěný. Oj. To trochu zrychlíme, kouzelnici pošleme blíž. Bojar půjde do předních linií. Tady doufám odchytneme těma dle jednotkama kopytníky. Jako vůbec by nebylo špatný, kdybych tou kouzelnicí zbombardoval tohle, jenomže ona tak daleko nedošáhne. Musíme jí... Okej. Oni se sem prohrabali, ty vole... Skavení proradný. Tady busneme střelce. A já tu kouzelnici potřebuju dostat ale sem. No. A nebo zbombardujeme spíš tohle, co říkáte? Bombardujeme spíš tohle. Staňte po mně střílet, krucinál. Ona tam nedošáhne, ona musí blíž, viď? Jo, došáhne tam. Hej, ale stejně po mně někdo střílí. Je tady ty vzadu. Žádný střílení nebude. Vypadá ten katapult tady, ty vole, ten mě zrube dobře, ty. Potřeba ty medvědy, dokážu se prokousat dovnitř. Hej, co oni mají s tou kouzelnicí? Hej, ale nechte mi ty střelce už na pokoji. Jděte do prkínka už. Tady ty medvědy potřebujeme protáhnout tudy. Šup, jedu. A ty seřeš toho hrdinu jejich. Ale ne, vy.
Ty seřeš toho hrdinu. Zbíte ho jak psa. Jak krysu, kterou je. Co ty medvědi, dostanou se tam nebo co? No, okej, a ani to nestihli. Zdá se, že největší škodu nám udělal ten katapult na těch našich střelcích. To je prostě bída bídoucí. Možná by bylo jednodušší, kdyby jsme o ně přišli a prostě si navrbovali nový. Já nevím. Protože ty, co budou léčit 100 let, ale my asi nebudeme vyloženě na nic moc čekat. Koukám, tady jsou další skaveni. Tohle je asi dobrý, tohle tady asi, no. Necháme to bejt. Tak, co tady máme dál? Vasil. Ale ono to stejně je všechno, ty vole, tady ještě jedno město. Aha. Jo, počkej, to je vršek. Já myslel, že jsem někde tady dole. Tady dole máme ještě jedno město, které tady čeká na absolutní zničení. Ale my tady teď nemáme asi armádu. Okej, tato armáda by se tam mohla pomalu vydat. A tato armáda posléze taky. I když dvě armády tam asi nepotřebuju, ne? Dvě armády tam asi nepotřebuju. My se měli dodělat toho Dzinče, ať nám tady přestane otravovat. Tak. A to jsem úplně zapomněl, že bychom měli dodělat toho Dzinče. Hezky se vrátíme zpátky do města. Jako já jsem chtěl nejdřív zautočit touhle armádou sem, jenomže on tam prostě nedojede. Což znamená, že my si počkáme, až on se přiblíží blíž. Nebo až dorazí blíž. Počkej, ty se tam nedostaneš. A já ti říkám, že se tam dostaneš do toho města. To ti garantuju. Musíme ale zjistit, kde co ty má, protože už tak, Vasil v pohodě, Katarína v pohodě. Silver Osinov, ten bude čekat. Nikolaj, ok, ten tady má jedno městečko, ale to bojovat nebudem. Je jich tam fakt pomálu. A nebudeme se zabývat každou bitvou s hrstkou vojáků. Tak. Pokračujem. Teď, který to byl? To byl Nikolaj, že jo? Počkej, on se nemenuje, počkej, jak se jmenuješ? Jo, Nikolaj. Tak, Nikolaje a teď tady máme Kostaltina. Co Kostaltin? Kostaltin ten, holy, ten tady má větší město. Ten tady má větší město, ale to je pořád jako celkem málo těch jednotek. Potřebujeme s tím trochu pohnout. Takže hold prostě bitvy budou, ale ne tolik zase. Naše čarodějka má další level. A po Kostaltinovi tam máme koho? Kde je ten Kostaltin? Tady je Kostaltin a... Jo, tady s tou armádou. Měli bychom být schopni dorazit tohle. Co si myslíte? Bylo by fajn dát jim odvetu za to, co nám provedli. Oni pravděpodobně utečou. Neutečou. No tak jdem na to. Popravdě jsem si teď uvědomil při tom loadingu, že tuhle bitvu jsem klidně mohl taky jako udělat automaticky. Odpravit je rychlostí světla, ale v tu chvíli jsem se chtěl tak strašně moc pomstít, že jsem na to úplně zapomněl. Tak doufám, že se nám to tady celý nepoten... Ty vole, máme těch střelců, to je hrozný. Okej, no, tak je prostě rozestavíme takhle a... Budeme čekat na tu jejich armádičku. Zkuste něco trefit, než k nám dojedou. No, hlavně nesmíme přijít o našeho Kostantina. Hele, tady se nás nějaká jízda snaží obět. Hmm.
Co myslíte, jako, že s jízdou do mých medvědů to má nějaký smysl? A mám pocit, že jste to trochu nedomysleli, hoši. Každopádně ty střelci, oni mají mnohem větší dostřel. Banzai! Základní zranění zbraní zvýšeno. Zatím dobrá. Zatím je to dobrý. Krucinál, ok, kopitníci. Ne. Kopitníci, ne. Jež ono jich je málo. Ale i tak těm našem medvědům ty vole docela naložili. Ale to asi nebyly jenom ty kopitníci. Tady se to rube. Oj, ok, běž pryč. Tohle není tvůj boj. No, jedny medvědi zdrhli, anebo pochcípali. To vůbec netušíme, jak to dopadlo. Nicméně tady ty střelci jako nemají kam dostřelit, že jo? Tam už nic není. Jo, ale tady těm střelcům taky docela nakládaj. A tak jako ty střelci jsou casual, to jako vůbec nevadí, když o ně přijdem. Aspoň budeme mít možnost doverbovat něco silnějšího. Hej, ale oni se nevzdávají. Oni prostě nechtějí umřít. Na jednu stranu já se jim nedivím. Já bych taky bojoval jako lev o svůj život. No. Pomsta je sladká. Každopádně, co si budem? Přišli jsme o jedny medvědy. Oni očividně ty legendární jeleni nejsou žádná jako slast pro ty naše médi-bédi, protože oni jsou, mám takový pocit, taky proti velkým. Jelikož mají kopí, tak bych předpokládal. Nicméně levely mají stejný a bitva byla naprosto nevyrovnaná, protože moje armáda je o dost silnější. Touch my lash. A jelikož jsme se zbavili tohle toho šašouna, tak já bych možná rád se dostal někam do města. Aha. Hej Orione! Ty sráči jeden! Jak se odsaď dostal? No tohle není vůbec dobrý. Jenže já když tam pojedu s tou armádou, kde se na... Víte co? A to město... To se neubrání, ani náhodou, ok? Takže o tohle město asi budeme muset bojovat. Pravděpodobně o něj přijdem, budeme muset vystavit úplně znova. Protože možná ho elfáci... Ještě oni se ho možná zaberou. Uvidíme. Tak, po Konstantinovi máme tady ještě někoho. Piotr ten už má taky odchozeno. Gavril, jo, ten nemůže z města, protože nevíme, co ten Zinč udělá. A Vladimír, tyhle, ten už konečně dojde do... No ty vole. Konečně se sem dostane. Tato armáda, ta bude čekat ve městě. Co? Jo, ona je ve městě, ok. No a tím pádem my můžeme do dalšího kola. No dobře, tak já udělám blbůstky okolo a jedeme dál. Tak to vypadá, že tentokrát jsme kolem prošli hladce a žádný odvážlivec, který by nás napadl, nebyl, což nás uspokojuje. Na druhou stranu Karovi vyhnanci chtěli, abych, jelikož oni vyhlásili válku těm Jevrisům, nebo jak se jmenujou, a chtěli, abych se přidal. Já nepotřebuju teď vylašovat válku někomu, ty vole, kde já nemám vůbec žádnou armádu. To ať se o to postarají sami, s tím já nemám vůbec nic, co dočinění. Nicméně, kam zmizel Zinč? Zinč se otočil a jede úplně nikam jinam.
Což znamená, že bychom ho konečně mohli tady napadnout a zlikvidovat. Tak pome. Dzinču. Tohle bude bitva všech bitev. Nicméně on tam má zase Dzenčovi vyvolený. Jestli budou silní, stejně jako ty Slanešovo vyvolení. Trochu se bojím. Upřímně, trochu se bojím. Musíme být tentokrát obezřetnější a musíme dávat většího majzla. Ty vole, to je mapa. Bože. Ok, jako očividně jízdu skovám do lesa. Když máme tu možnost. Kouzelnici, nevím ty vole. Možná bombardovat z dálky, dobře, ok. Ale prostě ty vole, ty malý gromy vole v tom lese. K čemu mi v tom lese asi tak budou? Dobrý je, že máme dostřel. Tentokrát. Asi kam já pošup. To je ty vole, to bude masakr. No, kam mám dát ty jednotky, jako abych je měl co nejvíc v bezpečí? To mi, to vysvětlivky, otazníky mám samý, ty na tohleto. Ale my tady máme nějak jako moc střeleckých jednotek, koukám. Doufám, že nám ty střelecké jednotky k něčemu budou. No a... OK, bojár má docela vysoký level, to můžeme nechat tady. Naše kouzelnice taky bude mít docela vysoký level. No tak jdeme na to. Musíme toho Dzinče nějak zrubat. A musíme dávat opravdu majzle na ty jejich vyvolený. Každopádně tentokrát vás donutím jít dopředu. Tentokrát vás donutím silou mé artilerie. Správně. Nicméně, počkej, co? What the hell? Jako vážně? Hej, ale krucinál to, ok, já ji musím stáhnout, je to, oni mají dostřel jako svině. My musíme prostě tou artilerii je donutit, ať jdou dopředu. A ono se jim nechce, ale prostě. Zmetci, my se mi hodí, ale oni nemají tolik, co on je? On je kouzelník, ale zatím na nás nepoužil žádný kouzlo. Takže zatím očividně nějaký slabý kouzelník. Jen jim dejte, pořádně to do nich prašte. Trochu se bojím toho, že začnou kouzlit. Ale můžeme to zrychlit, prdím na to. Už se hejbou. Co jim to tady běží? Ne, už jim to zase neběží, už jim to zase stojí. Nicméně by bylo fajn, kdyby jsme sejmuli... Já nevím, kde mají ty vyvolený. Tady, Dzinčovi vyvolený. Bombarda Maxima. Ale tady mě nějak obíhají, to se mi vůbec nelíbí. To se mi vůbec nelíbí, jak mě tady obíhají. Tady otočíme ledovou stráž. Možná klidně ještě jednu. Medvědi jsou odhaleny. A oni tam mají zrovna ty kopytníky. Já se z toho potenc. A už začínají kouzlit. Ok, dobrý, tentokrát ale nic netrefili. Jedu, dopředu, tady není potřeba ty vole nějak slakovat. Tady je potřeba tohle zlikvidovat. Jak to vypadá tady, ok, s těma leteckýma jednotkama jsme si poradili, jízdu tady držíme. Medvědy bych odeslal tímhletím směrem a oběhneme to prostě. A co se týká kouzel, my by se měli boostnout nějaký střelce. A je možný někam hodit tyhle ty hacafraky, jo. Foukni to tam, kouzelnice.
A ty zkus seřezat tady toho blba. Okej, tohle se nám docela daří, to se mi docela líbí. Jaukrs! Okej, tady ta jízda už je out. A my jdeme s naší jízdou sem. Já vůbec nevím, jestli oni, hele, tady. Tudy. Musíme rychle. Tady to je dobrý. Jejich hrdina dostává. Sice máme nějaký ztráty, ale my už bychom ty střelce mohli otočit zpátky. Ať to tady celý zrubou. Okej, jedny medvědi se nám zastavili, to nevadí. Ale přímo v kopytníkách, no vy jste se zbláznili. Vy jste se zbláznili, že budete zastavovat v kopytníkách, ne? To nemáte v hlavě v pořádku, nebo co? Tady ty střelce seřešte. A vy? Sem jedu. Ne do kopytníků, vy magoři. Tak, ty druhý medvědy šoupneme sem. Ať nemůže střílet, když oni stejně nemají skoro žádnou munici, ale to je jedno. Důležitý je, že tenhle ten zinč nebude už dělat problémy. Ten jejich hrdina zdechnul. Jo, vypadá to, že jejich hrdina zdechnul a nebo zdrhnul. Jsou jenom dvě možnosti, co se stalo. Tak šup, už to tady dokončete. Dokončete tu práci. Trochu to zrychlíme a tím pomůžeme. Tak. Okej, tyhle bitvy jsem se bál trochu. Ale vypadá to, že nakonec ty Zinčovi vyvolený nejsou tak silný jako ty Slanešovo. I když máme ty jednotky trochu potlučený, tak já vůbec nevím, kdo jako bojoval s nima. Ale... Dobře. Třeba moje kouzelnice dostala zbytečně moc naloženo, což není úplně jako v souladu s mým výjevem toho, jak by ty bity měly vypadat. Většinou to vždycky dopadne jinak, než mám představu. Nicméně jedny Zinčovi vyvolený jsme zničili. Ne, to jsou Zinčovo válečnice chaosu. Kde jsou ty vyvolení? Tady. My jsme ty vyvolení zrubali a oni nám toho moc neudělali. 1800, tyhle jenom 800 pade. Očividně ty Zinčovo vyvolení asi nejsou tak silný jako ty Slanešovo. Nicméně teď mi došlo, že Gavril nemá ty vole žádnou pořádnou výzbroj. Já jsem to myslím říkal už minule, jak je možný, že Gavril bojuje s takhle nuzáckou výbavou. Na to se budu muset tady podívat, protože tohle mi nepřijde, že by bylo jeho důstojnosti. No, každopádně, šmejde, ty nikam nejdeš. Okej, ale dobře, přijdeme do střelce. Já už nehodlám ty vole je zachraňovat kvůli tomu, že mi počítač říká, co by se normálně za jiných okolností nestalo. Ale já si myslím, že není problém to doverbovat, akorát, že prostě na vodě to nende. Takže musíme počkat do města a tam to doverbujeme. Tak, jak jsme tady s Vasilem. Vasil, ten... Ten měl v plánu, že půjde nahoru, že jo? Ropa, já tady, když už jsem v tom, tak to tady postavím. Vasil, ten měl v plánu, že půjde nahoru. Jak je na tom ty s tím? S armádou. No, bylo by fajn, kdyby jeden tak ještě některé jednotky doplnil. A já hlavně nevím, co v tom městě má. A proto to udělám tak, že já půjdu sem a dalším kolo zautočím na to město. Tadle armáda, ta se vydá sem, ale úplně stejný vzorec. Protože minule jsem došel až k tomu městu a zautočili na mě dvě armády i město, takže ne. Tentokrát už tohle prostě nebudu akceptovat. Jo, tenhle ten se přesto nedostane, takže ten půjde tady na tohle město. Tady máme armádu, která je připravená zautočit na tohleto skavenské město. Bupli dupli, frajeři. Další skavenské město minus. Blížíme se mílovými kroky ke zničení skavenů.
Podle mě už těch měst moc mít nemůžou. Akorát koukám, ty vole, oni v tom městě toho moc neměli. No dobrá. O, tady máme dál. Carevna. Carevna tady by měla vybojovat tuhle bitvu. Ale já mám pocit, že k tomu dojde až v příštím díle. Vybereme si něco jednoduššího. A. Krucinál, už konečně dojedeš ty vole blíž, nemáš ty přirozený ztráty, když on má, koukám, docela velkou odolnost, co se týká přirozených ztrát. Tady máme další armádu. Igior, jak je na tom tohle město? No, něco tam je, ale já si myslím, že s tím si hravě poradíme. Tak to vypadá, ačkoliv je to malé město, tak to malé město má hradby a my budeme muset prostě vlítnout dovnitř. Na druhou stranu, já s tím nemám absolutně žádný problém. My se prostě postavíme blíž a budeme je odstřelovat. Akorát tady ty vole koukám, že jsou jenom jedny ty střelci. Takže by bylo fajn. Kdybychom šli tak, aby oni stříleli, ale oni na nás ne. Patriarcha sem. Igior sem. A my máme jízdu tady na té druhé straně, což znamená, že my bychom mohli zabrat nějaký ten... Ježiš, tady jsou ale... Tady jsou vojáčci, který nemají kopii. Chudáčci. Vůbec nevědí, co je čeká. Tady zkusíme pálit do tohohle toho, jestli teda jako budou schopní. Oni tam jako zdrhaj. Ono se jim moc do bitvy nechce, očividně. Znamená, že my si prostě budeme muset jít blíž. A Igiora vezmeme sebou. Nicméně tady po nás střílej šípomety, oni mají šíp, nebo to jsou věže, počkej. To budou asi pravděpodobně věže. Patriarchu hodíme sem. Jak jsou na tom ty medvědi? Ha! Ty je seřezali rychlostí světla. Úplně bez problému. Naše jednotky se hrnou vpřed. No, i když tebe chtěl bych nejdřív jako... Tohle bych chtělo zrubat. Tohle bych chtělo zrubat jako první. Já mám takový pocit, že s těmahle jednotkama ho nedohoníme, toho střelce. Mohli bychom mu ale naložit. Když oni počkaj, oni koukám čekají na to, než dostanou po hubě. Jsou ale hodný. A tyhle koukám dostali potloč. Potloč. Medvědi jsou na tom jak, medvědi stále jdou před. Ale tady mají kopitníky. Tady by to vůbec nemuselo být fajn. Počkej, proč jsem tam poslal jenom jedny ty medvědy. Já s těma kopitníkama mě teda jako ale sejřej. S těma kopitníkama to není úplně fajnový. Tak, tady my se pohybujeme směrem sem. Střelci se pohybujou směrem sem. Tyhle jednotky jdou vpřed. Tady to máme. Okie dokie. S čím tady mají potoč? Ok, po nich střílejí střelci. To je mi úplně putná. My jim utečem. Koukám, ty střelce vezmou ale nahoru asi. Další střelci blíž. No a jdeme stále vpřed. Potřebujeme se dostat na ten vítězný bod. Tak co tady? Ok, tady už to zrubali. Zabrat. Tady se jim to dropnulo.
Ty, ale oni mi jdou po těch medvědech, jsou blbí. No blbí asi nejsou jako, když jdou po těch medvědech, ale... Já taky blbej nejsem. A já si je prostě stáhnu, že jo. Tak, tady to máme už zabraný. Pokračujeme stále kupředu. Šupi to presto. Jedu, jedu. Tak, tady máme taky zabráno. Tak, teď se ty jejich jednotky budu muset složitě stahovat zpátky. Patriarcho, pojď taky si zaválčit. Já si myslím, že tady o tebe snad nepřijdem. Aspoň doufám, ty vole. No, tohle by měl zvládnout. Co to má? Bonus. No, jenom, že oni tady nemají velký, že jo. To mi je k ničemu. Ale on má bonus proti útoku, v útoku. No. Armáda nepřátel tohohle toho města byla zničena a my máme další přírůstek do naší obrovský carský říše. Takže i když naše carská říše je lehce roztříštěná, něco tady, takže akorát tady ten vršek, ten má teda jako velkou říši. Nicméně my to jednoho dne propojíme všechno, ale to asi bude jenom v pohádkách, protože to my asi neuvidíme. Nicméně my jsme jednu armádu měli nechat ale tady nahoře, že jo? To byla tato armáda, kterou jsme chtěli nechat tady dole. Protože tady se nám jaksi množej armády. Koukám, s tímhletím bych měl jít spíš sem. Já nevím, co tenhle ten hajzlík má v plánu. Ok, s tuhle armádou se přesuneme zpátky. Pro jistotku se přesuneme zpátky. A dámy a pánové, tady se s váma ale rozloučím a uvidíme se zase příště. Doufám, že jste přežili tu dlouhou odmlku a že se zase těšíte, jak těma kyslevákama budeme likvidovat ty krysáky Pestilent a že je konečně zbavíme jejich životů bezcenných, protože když se podíváte, tak oni jako toho území už moc nemají. To území už není moc velký a když se na to podívám, tak to je nějaký jedno, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý město, osmý, pokud se počítá to, co máme vlastně tady. Takže já si myslím, že tohle bude raz, dva, za chvilku hotový. Takže mějte se fajn, doufám, že vás tenhle díl bavil a rád vás uvidím i příště. Takže mějte se fajn, hej rup a bye bye.